Hey, bro, watch your jet. Watch. Já tě pak, já jsem pak pošlu. Je too late, too late, too late. Scooby Dooby Doo, where are you? We have some work to do now. Scooby Dooby Doo, where are you? Víš co, mě se připrav... Au. Jo. No ještě no. Já jestli nemůžu, no. Vypka by dneska věta. To se stalo. Zrskal jsi ho, úplně. Kapita. To je žralo. Míro, pod náma, pod náma. Pojď do zóny, ne? Ale je to udělaný docela kouzlo, musím nechat. Oh fuck, to je zpět.